Levá 3, pravá 4, pravá 3, levá 5, hodně vtáhne, pravá 6, hodně vtáhne. Levá 3, levá 3. Levá 3, pravá 3, pravá 4, táhne, pravá 5, přízni. Kope, levá 3, levá 7, zúží, 140. Bacha, pravá 7, heveš, 40, levá 3. Skok, pravá 3, levá 3, levá 4, heveš, pravá 4, pravá 4, táhne, levá 4, hodně táhne, držka vlevo, levá 3, kope, pravá 4, heveš, šutr, bacha, levá 4, skok, krkaté, pravá 4, levá 4, táhne, pravá 3, pravá 4, táhne, krkaté, pravá 4, dlouhá, levá 4, heveš, pravá 3, dlouhá, pravá 4, heveš, levá 4, táhne, levá 4, přízni, pravá 4, dlouhá, skok, levá 5, hodně táhne, pravá 3, levá 4, heveš, pravá 4, heveš, pravá 3, levá 4, táhne, kope, pravá 4, heveš, pravá 4, táhne, levá 4, táhne, kope, pravá 4, hodně táhne, pravá 4, táhne, levá 4, táhne, levá 4, táhne, kope, levá 4, krkaté, pravá 4, levá 4, bacha, skok, levá 4, heveš, 50, pravá 4, heveš, levá 4, kope, levá 4, hodně táhne, levá 3, pravá 4, táhne, pravá 5, táhne, levá 4, táhne, pravá 4, táhne, pravá 4, hodně táhne, levá 4, přízni, pravá 3, skok, pravá 4, heveš, levá 3, pravá 3, bacha, skok, levá 6, táhne, skok, pravá 4, dlouhá, levá 5, hodně táhne, levá 4, hodně táhne, pravá 4, dlouhá, pravá 4, levá 4, dlouhá, pravá 4, pravá 3, pravá 3, pravá 5, heveš, krkaté, levá 4, táhne, pravá 4, táhne, krkaté, heveš, skok, levá 4, táhne, levá 4, táhne, pravá 5, táhne, levá 3, přízni, 50, levá 4, táhne, pravá 4, hodně táhne, pravá 4, heveš, levá 4, heveš, levá 3, heveš, pravá 3, 60, bacha, skok, levá 3, pravá 3, pravá 7, táhne, 120, bacha, levá 7, hodně táhne, 120, pravá 2, přízni, 100, pravá 4, táhne, klikaté, levá 4, pravá 6, hodně táhne, levá 3, levá 4, hodně táhne, levá 3, pravá 3,